kapitán Dalibor Friedrich. Dalibore, co se zlepšilo k lepšímu od loňské sezony? Tak chodí víc hráčů, tréninky jsou víc kvalitnější a myslím, že jsme teďka mohli udělat i víc bodů než minulou sezónu. No, na co se máme těšit na derby s Ostrohem za 14 dní? Já doufám, že tam je hodně branek, ale do Ostrovské akce a že jim toho platíme, ten sáhláček. To byla jediná správná odpověď, díky.